No hodnej. No hodnej. A udělej dolů. No. Tak jsi hodnej. Tak pojď. Ty jsi to ukradl! Nic jsem neukradl, přišla sama do školy. Já jsem kvůli tomu o hodinu dřív vstával. Hodnej děda. Mám já to kříž. Jestli mám trému, no samozřejmě, že mám trému, já mám vždycky trému, já mám celý život trému. A já bych řekl, že se ta tréma nějak s přibývajícím věkem nebo s přibývající odpovědností spíš stupňuje. A pokud jako srovnáme trému a strach, což je dost blízká příbuznost, tak já už bych byl asi moc krát mrtvej, kdybych strach neměl. Já se tady v tom bytě hodně naběhám vzhledem k tý špatný a stále retardující občanský paměti svý. Já profesionální paměť, ta mi vždycky fungovala a snad ještě funguje, ale já se naběhám moc, protože věci zapomínám a že ty papírky, které si píšu z úkoly na příští den, většinou ztrácím ještě doma a nemůžu je najít. Spíš bych teda dokázal říct, jak se peče chleba, než to, jak se peče herecký panák. Já to v podstatě nevím. V tom je tolik tajemného, tolik neuvěřitelně vzrušujícího a dobrodružného, že to někdy přestává být pro mě aspoň krásný zaměstnání. Dokonce naše povolání má jednu výhodu, že člověk může být dobrý herec a může být u toho vůl, který, pardon, promiňte mi ten vulgarismus, ale může být hezká trouba a může být vynikající herec. Kdežto v jiných profesích umštířských, jako režisér, ne, musí být chytrý. Proto já jsem vydržel tak dlouho u divadla. Samota není nic špatného. Samota je dokonce blahodárná a samota je dokonce nutná. Horší je ten pocit osamocení, který musí být strašně depresivní. Ale já žiju sám, že já bych mohl právě mluvit o samotě, ale já nemám pocit osamocení, protože já de facto bydlím sám. A vždycky, když nastane tragédie moje nějaká životní a já ztrácím zázemí, tak se najde rodina, která mě jakoby vezme za vlastního a já to zázemí zase získám. No, takže to je vlastně štěstí. To mi došlo až teď. To je paní Táňa. No, vy se vlastně znáte. To je můj anděl strážný, už 41 let a její rodina se mě ujímá kdykoliv. Mám životní průšvih, takže vlastně se mě ujímá velice často. Navíc je to tlumočnice z mnoha cizích jazyků, ale mě tlumočí i z češtiny, protože, jak už jsem se zmínil, odmala nedoslýchám, čímž mě často zachraňuje. Já ne, já věřím ve svého valašského prezidenta Bolka Polívku. Já nejsem Moravák, já jsem Valach. Pro mě už Brňák není Moravák. No, moje dětství bylo krásné taky, protože jsem měl maminku, která v mém zájmu zoufale mi bránila jít k divadlu a tatínka, který fandil snaze dostat se k divadlu. Dobrý. Já se těším nejvíc na takové věci. Kdybych to chtěl ironizovat, tak bych mohl říct si na splynutí s přírodou. Mě daleko víc voní tráva než kdy jindy a daleko víc tu vůni země a trávy a tohohle potřebuju. A hůjinek noze? Vnitřně člověk daleko víc po té přírodě začne toužit, když stárne. Dobrý. On je to takový tanečník spíš. On to snad ani není pes. Jako mnoho jiných mých kolegů byl jsem i já ponoukal k tomu, abych napsal a paměti. A pokud se mi něco vybaví, tak píšu. Nicméně píšu bez usměrňování literátem. Ačkoliv, kdyby to napsal literát, tak by to bylo chytrý, ale bylo by to o jeho chytrosti, kdežto já to napíšu blbě, protože neumím psát. Ale zase to bude o mně, aspoň v tom smyslu, že to bude o mý blbosti. Já jsem plodil děti velmi pozdě.
A než ty mě začnou mít rádi, tak já už budu hezkou řádku lec popelněnej. Takže já už si na svý tak moc nepřijdu. Tak to hezky usmívej takhle. Tak tohle to je moje zlatá Baruška. To je moje vnučka. Je to dceruška mého syna Marka. To je tohleto stvoření. A neteř mé dcery Teresky. No, na těch dětech není vlastně nic tak příliš zvláštního, akorát jsem to, že každý má svoji maminku, což je podle Borka Polívky velice výhodný, protože se aspoň o maminku nepoperou. Když mají obě ty moje děti nějaký záchvat výjimečnosti, tak mě mají docela rádi. Dobrá bráka, ale jsem nejvíc podobná. Ona je mi podobná, přestože hezká. Zdávám. Já myslím, že můj pán Bůh mě má mnoho věcí za zlý, ale já si myslím, že se na mě dívá schovivavě, protože já si nejsem jist, jestli pán Bůh rozeznává dobro od zla. Můj pán Bůh splývá s přírodou a splývá i s vesmírem, i s tou posvátností velikosti vesmíru. Ty přírodní zákony jsou tak geniální a tak fantastický a tak převyšují lidský racio, že si myslím, že jaksi jistý druh takový organizace celého světa a celého vesmíru a celé přírody musí nějak existovat. Když je krásný dřevo, suchý a poddajný a vonavý, tak já nevím, já si vždycky nejvíc přijdu na svý. A když přátelům vyrobím stůl, nebo lavice, nebo zábradlí ke schodišti, nebo to, ne, tak to je tak nějak věčný. A ve srovnání s herectvím je to takový definitivnější, takový pevnější, solidnější a trvalější. Ve věku mužství jsem tady v tom koupališti plavával, samozřejmě většinou v noci, abych neiritoval ostatní zúčastněné, ale teď už na veřejné plovárny samozřejmě nechodím, abych neohrozil erotickou budoucnost mládeže a vyhledávám odlehlá říční zákouty, kterých je ovšem stále méně a méně, takže už se prakticky omezuju na vanovou koupel. To je krásný, když já mám mluvit o ženských, to je neuvěřitelný. Můj život byl, bych řekl v pravdě, jaksi asketický a pokud došlo k nějakým vztahům milostným, tak dvakrát se dají potvrdit tím, že mám dvě děti, ale jinak to bylo většinou, já bych řekl, když se vidím teda přiholení, tak si říkám, že to musel být výraz spíš nějakého soucitu, nějakého zžilení se, že prostě dámy, které prošly mým životem, měly zřejmě vysoce vyvinuté charitativní sklony. Ty vztahy se většinou zhroutějí, takže já jsem ovšem už psychicky na hroucený vztahy adaptovaný, připravený. No a tak procházím v tomhletom smyslu životem sice zraňován, ale stále živ. My jsme se brali v pátek 13. ve 13 hodin a bylo nás 13 u stolu. Já jsem věřil, že je to pátek ve spojení s 13 šťastné číslo. Rozváděli jsme se po 18 letech. Z toho 11 let bylo velice hezkých tím společným životem. Už neplač, moje královno. Spíš já bych měl platit za štěstí, že stojím čistý a moudřejší před tváří své paní. Ty mi odpouštíš. Já tě představím. To je pan Vetešník, to je můj kamarád, který mi
29 let. Pomáhá tady se vším, co tady potřebuju. A já se mu revanžuju tím, že mu sežeru všechny vynikající klobásy a tlačenky a jiternice, který on dovede vyrábět. Kdyby třeba přátelství a takový to silný kamarádství, což nevím, co je víc, jestli kamarádství nebo přátelství, ale dejme tomu, že přátelství je něco posvátnějšího, že kdyby přátelství bylo obdarováno taky pudem rozmnožovacím, jako je láska, takže by bylo daleko víc než láska. Jenomže, kdyby bylo obdarováno pudem rozmnožovacím, tak by toho přestalo být přátelství a to je na potvoru. Je to takový člověk, tenhle Jindřich, že vím, že kdyby mi tramvaj ujela nohy, že on mě na tom vozejku bude do konce mýho života strkat. Ale on to neumí sám. On si ani když zývá, furt ho učím, aby si dával pracku před čumáka. Nedá. Nedá. Ej? Fakt je, že já jsem se asi trošku zprofanoval různými tvrzeními, že jsem v předkremačním stádiu svého věku, že se dávám ústředního topení, abych si zvykal na žár kremačních pecí, nebo že chodím tedy v černých šatech, aby mě nemuseli převlíkat. Někdy dodávám, že je to blbý, když člověka stuhlýho převlíká, že mu můžou zlomit ruku, ale samozřejmě, že když někdo k tomu přistupuje jako k vážnému sdělení, tak se mu to zdá být morbidní a strašně pesimistický, kdežto pro mě je to osvobozující. Já si myslím, že každý člověk ze všech věcí, na který je krátkej, si má dělat srandu. Osem, kam jedeš? Osem, hotel! Že to teďka rozcupuje na takový mrňavý kousky? A já to potom jako blbec hodinu sbírám. Bohužel, není jsem ničím, čím, co jsem vyrobil, uspokojený. To spíš je jiná otázka, jestli člověk nějak vnímá nějak čas 11:30. My jsme bohužel tím, že jsme jediný, který se umějí smát a který umějí plakat a který umějí myslet, tak my jsme si svým rozumem sami vytvořili jisté disciplíny, jako je dobro, zlo nebo hloupost a moudrost. A všichni ti moji bohové, který já jaksi stotožňuji s tou přírodou, jestli neudělali malou chybu, si nás, když nás obdařili schopnosti myslet a z toho se mi taky zdá, že vyplývají všechny úzkosti a všechny sváry a všechny hrůzy tohoto lidstva na této planetě. No, ale že bych mohl říct, že život je krutej, na tom bych si netrval, protože dokonce čím jsem starší, tím mám pocit, že je ten život zajímavější. Dalo by se říct, že život je krásný a blbý na tom je jedině to, že člověk na to přijde, když už je napůl mrtvej.
seberu svých 5 čvrstek a opustím toto rušné město. Kam? Na venkov, dolů na přírody. No já musím tady takhle. Já si zatleskám takhle. To si dáme kafička, pak budeme pokračovat. No jinak je to tady prostě tohleto, co vidíte, je 1700 metrů čtverečních demokracie. Tady volně dýši, jak říkal Karel Stoutej na Karel Stejně. Takže teďko už žijete jenom... Jenom tady, ano. Jenom tady. Když někdo potřebuje, tak si pro mě přijede, zas mě vrátí. Jinak tady se omlouvám za to, že už jsem tak starý dědek. A doporučuji všem mladším, aby přestali stárnout. Je to vůbec největší hloupost, co člověk může dělat. Já si s dovolením sednu, já vydržím díl, žvanit než stát. No jo, já jsem jmenoval Šmice původně, ale pak přišli Němci, tak jsem se přejmenoval Sovák. By si mě neplet někdo s Němcem nějaký. Já to za to, zatímco některý herci se přejmenovávali na německý. Ne, jo. Raz, dva, tři, čtyři, pět, raz, dva, tři, čtyři, pět, raz, dva, tři, raz, dva, tři, raz, dva. Začínal jsem tady v tom Horáckém divadle, že potom jsem přešel do Prahy, do Auzu, tam jsem taky byl několik let, no a potom ten E.F. Burian mě viděl na Moravě. Skutečně tam jsem poznal uměleckou svobodu, toho E.F. Buriana. Tam to je člověk, který je základem tedy jaksi pro divadlo v mém případě. Jo. Potom jsem byl na Vinohradech asi 16 let a 18 let v Národním divadle. První mě obsadili Parta Brusiče Karhana, do toho Fikejze mě obsadili filmaři a potom, když mě viděli ve skutečnosti, to řekli, ježiš, pro to není možný, my jsme čekali, že budete dědek, vy jste kluk, když to máte ani pytlíky pod očima. Tenkrát se na to vzpomínám, když jsem říkal, jestli chcete umělce, tak tady jsem, jestli chcete pytlík pod očima, tak bezvadný pytlík má náš Dubovník. Já si vzpomínám tenkrát na to, tak já vám ho přivedu. Tak jsem ho rád víc a uchopám hrubou, že on se lehl a udělal frk mi tady 3/4 bělovou slinu přes prsa. No tak tady celkem jsem pracovával dřív hodně, že jo. No tady ty záhony, co vidíte, to jsem tedy udělal původně symbolicky takový záhůnek jenom na 3 rejče vedle sebe, jakože mrkvička nebo tak. Pro nás 2 lidi. Andulka se toho zmocnila, bývala kulacká přívrženkyně a udělala z toho polnosti. Takže já mám takový podezření, jestli on nemyslí, až nebudu vůbec moc dělat, že mě posadí na silnici a dá nápis Sovákový a hody a budu prodávat salát. Já vám řeknu, mě stačí pozřít pár soust a hned se mi myšlenky přímo řinou. Co pak? Já byl v Elánu porád, jak byla legrace, tak tam jsem byl, nebo jsem tam legraci dělal. No prostě jsem každou hodinu nějakým způsobem využíval, že jo? A doporučuju to všem, aby prostě každou hodinu využili. Já mám v otvičení dokonce spoustu obrázků. S knižkou? Ne, bez knižky. Takže? No to vystříhal, pak to byl cizojazyčný text. Jak se domenoval? Kamasutra. Tak to neznám. No já to máchně. Kvůli tomu vybral do toho Jezda zvaná Peliněk, toho vojáka, který skutečně tam ty lumburský spolu se vstal a řekl hovno. No tak řekl, proto jsem tě vybral, páč nikdo neumí říct hovno jako ty, aby to nebylo zprostý. Ach, ty nohy, no víte, ujezd 200 kilometrů s tou přeleženou páteří, s tou artrózou a s přeraženou nohou a mám železo v nohách, že jo, na stehně a to, takže když šlápnu na rádiu a rejela sítěc, pochopitelně, má uzemnění větší. No a potom jako přijdete na jeviště hodinu a půl, ještě potom jako dělat legraci, to na dětka je to dost, 75 let.
Nemohl byste pokračovat v anglickém jazyce? Proč v anglickém jazyce? Já jsem nezakoupil vstupenky a tam ten zřízenec si nás začíná prohlížet. Ale proboha, proč jste nezakoupil? Dietl napsal velice seriózní scénář. Ale přeto v tom byla velikost, jo, předem věděl, že se jich nebudeme držet. A proto nám předem hlásil, já jsem vám tady udělal takovou psí boudu a vy si v tom dělejte, co chcete. Ta výplň těch textů, těch dialogů, ta byla improvizovaná. Big Ben, London Trafalgar. London Trafalgar, quickly. Když má přesvědčit dílo diváka, tak to musí vždycky přes sedíčko toho komedianta. To jinak nejde. To máme ty zkušenosti po těch Marovanech a po těch Smolících a Štěpáncích a tak. Tak s tím se nehne, to se páni režiséři zbytečně namáhají to. Buď tedy natočit něco nějakou skutečně ohavnost, tedy takovýho rázu, že to zlomcuje divákem, že jo, něco strašidelného, nebo něco pervézního, nebo něco úplně jinak. Ale když chceme získat diváka, aby měl prostě hřejivý pocit, tak to musí být příběh, story, jak se dneska říká, story. A musí to jít přes srdíčko komedianta. To byste nepřeplavala. Sami jsme vyklastali s horníčkem. To vždycky říkal Sobota. Pane Sila. My jsme filmovali spolu nějakou blbost. My točili tak, jak jinak. A on říkal, až skončíme, tak bychom měli spolu taky se ošerat, pane Sováku. Já jsem o vás slyšel, že umíte pít a pan chlapče zlatý, teď už ne, to už si promeškal. A tady je ta výhoda právě pro mě, že tam já se rozloučím jako a tady v tom prostoru oni potom myslí, že už je neslyším a začnou mě pomlouvat, jo. A to já přesně vím, kdo jak to se mnou myslí a za koho mě má, víte. Já mám rád smích a mám hlavně rád lidi, kteří se umějí smát, protože blbec, ten se vám nezasměje. Kde máte diplom? Diplom? K čemu diplom? No jsem přece lékař, ne? Když už se zmýlíte, tak aspoň použijte humoru. A když vám chybí, tak vás aspoň přestírejte. Máte to vyzkoušený, lidi se vám smáli, já vždycky jdu na jeviště a vždycky mám takový pocit, takový je. To bude zase ostuda, nebo dneska to nevíde, nebo ztratím paměť, teď čím dál víc trpím, tím letím, což je pochopitelné, že jo, už jsme mi 100 let pomalu, takže člověk má všelijaký brouky. Samozřejmě mi Andulka mává rukou, abych prostě do toho zase jako nenaříkal, aby nesténal. Ona zastává ten názor, teď se vám schovává, aby nebyla vidět. No, musíš vidět. Dost to dráždí herce některý. Poslyšte, zůstaňte mi tam chvilinku. To je takový, jako byste mluvila s pohunkem nějakým. Nebo... Helejte, zůstaňte, jděte ještě o tři. A tam jo, zkuste, ne, to je blbý. Jděte pryč. No tak to už vůbec není, že jo. To pochopitelně herce mýho kalibru to strašně zlobí. Já jsem ochoten udělat cokoliv, ale... Musí to být na rovinu, jak to říkal starý Bejbl. Vy pán, já pán. Ale kde je ten šofér můj? On se jmenuje, ježišmarja, já tady měl jídlo a on snad by to nezbaštil. To Andulka mě vždycky dá takovou prostě sebou, kdyby mě vzal maniakální hlad. Takže obyčejně už večer nejím. No a takhle... Teďka očekávám, jestli někdo přijde nebo nepřijde. No jistě, žiju velice skromně, no. Přesto jsem dost tlustej. Tohle už je mi malý, tyhle kalotky. Všecko mě to opouští nějak. Než si zařídíš rodinu, musíš udělat základní věci. Koupit pozemek, vykopat studnu, a postavit dům. A to udělal. Já si stejně... No, vidíte, já jsem dojatý. Já jsem, prosím, dojatý. A to mi léta neřekne. Jsme spolu asi 35 let, že jo? No, je to strašné. Teď se to dovídám. Takovýhle chvíli vypjatý. Já chci vidět na oči. U mých pořadů já jsem osvícený, že aby měl dojem, že jsou
divadle, než jsou v cirkuse, tak jsem taky osvícený, ale divák taky přisvícený, abych ho viděl. Vy, co si to dovolujete, vy? No, dokončete vy, nadávku, dokončete nadávku. Vy, vysokoční naše morální zásady proti vašim pomluvám. Vy. No. Vy. No. Střevo. Dáme do dutiny. Ano, vkládám střevo. Lidem se to líbilo, udělal jsem kus práce tady. Že jo, zajímavý, poctivý, veselý, pobavil se, no. O tom byl vlastně celý můj život a to si nemůžu jako stěžovat, že bych lidi nepobavil. Já jsem lidi vždycky bavil, i když jsem mým krédem nebylo být komik. Děkuju za pozornost a příště nashledanou. Najednou musíte mezi lidi. Z nepochopitelných důvodů, když jsem někdy namíchaný na ně, ale najednou prostě cítím, že jsem sám a že potřebuji konverzovat. Pomalonko by přestal člověk jim mluvit, až nemá s nikým. To Andulka to se chytne, tam báby některý a ty dokážou mluvit hodinu o ničem. To je právě to, že my mužský na tohle to jako nejsme. Když zamručíme na pozdrav něco. Raz! Já vás vypnu tam zhora, jo? To umí jenom ten ovčák, zavolejte ho. No, on šel s ovcema do hor. Kdy se vrátí? Na podzim. Tak mi přineste aspoň něco k jídlu. Já vemu hovar. Natočte mě. Natočte mě. Natočte mě směrem k domovu. Přijde, já se natočím. Běžte. Jo, to já nemám rád tyhle silánský řeči, víte, protože jak někdo říká, víte, mladý jsem, člověk je starý, tak jak, proč si to připustí, blbost? Já jsem si dvakrát nepřipustil, že jsem starý a skončil jsem na hubě. Jo, dvakrát, no, tak. Teďka samozřejmě se tomu stáří usmívám, ale už ho beru vážně, protože vím, že nelze prostě tu skutečnost jako minout. Že si, já si můžu dovolit tohleto, nemůžu si to dovolit, ať jsem už starý, teď to není nic prostýho, nejít starý, to čeká každý díl.